Ahoj a vítejte u videa, ve kterém se podíváme na BoxMod, který je produktem společnosti Siegley, název Fuchai 200 W temperatur control. Krabička Fuchaje je opatřena hologramem, který má své autentické číslo nebo respektive kód schovaný i pod stíracím polem, a na stránkách výrobce Siegley lze ověřit tímto pravost výrobku. A k popisu tohoto hologramu a dalších úkonů slouží i tento návodek, kde je přesně popsáno, co a jak hologram obsahuje. I v milimetrech jsou zde popsány písmena, která jsou použita, takže je zde opravdu kladen velký důraz na autentičnost výrobku. Takže to je jedna věc. Druhá věc je záruční karta. A třetí je manuálek, ve kterém se dočteme základní údaje a i najdeme návod, jak pracovat v případě, že nevíme. No a je zde mod, který je dodáván v silikonovém pouzdře, takže to je bonus navíc. Ochranné pouzdro proti poškrábání. Jinak je úprava pogumováním a opravdu kvalitní. Závit 510 osazen středovým pružným kontaktem měděným. Žhavící tlačítko, tlačítko plus, tlačítko minus, OLED display. Zde schránka na dvě baterie 18650, která je na magnety, a je zde i tato stuha pro lepší výjmutí baterií. Takže takto. Odvětrávací otvory prostoru pro baterii. No a základní technické údaje. Takže tento mod dokáže s použitím tedy Heinz Drain baterií vyvinout výkon až 200 W. Ve škále tedy od 5 do 200 W, s tím, že do 50 W lze nastavovat po 1/10 W. Od 50 W do 100 W se nastavuje po 0,5 W a od 100 do 200 W se nastavuje už po celém W, po celé jednotce. Takže to asi o výkonech. Jinak minimální odpor příslušenství od 0,05 ohmu do 2,5 ohmu. Samozřejmě s podporou kantalového, niklového a titanového odporového drátu. Jak již jsem zmínil, nebo jak již je i vidět, dvě baterie 18650, maximální výkon 200 W a proud 40 A. Tak, myslím, že to by bylo o těchto údajích vše. No a my si tento mod ožijeme, vložíme tedy baterie 18650, které se dávají do série, tedy plus, minus, minus, plus.
takto. Ještě bych zdůraznil zde tyto masivní kontakty. Takže plus minus. Tak. Jo, tady jsem zapomněl na šňůrku. Tak. Zavřeme. No a tak to máme připraveno k mapování fuchaj. Takže klasickým pětiklikem provedeme odemčení tohoto přístroje. A jak již jsem hovořil, plusové, minusové tlačítko, tlačítko hlavně check atomizer, vložte atomizer, nemáme žádný atomizer zatím. Regulace do 50 W po jedné desetině W podržením tlačítka, přeskakujeme rychle 50 W a dál již po půl W. A v případě, že se dostaneme na hranici 100 W, tak pak již jdeme po 1 W až do té obrovské hranice 200 W. Samozřejmě s použitím řádných high drain baterií, které nám dokáží ten výkon dát. Na OLED displeji se nám zobrazuje grafické znázornění úrovně nabití baterie, ve vrchním řádku odpor atomizéru, spodní řádek nastavený režim, v tomto případě nastavený režim power power, tedy nastavení dle wattů. Takže to je asi vše, co se týče jako takového displeje. Nyní můžeme provést vstup do menu přepínání drátu, respektive materiálu odporového drátu. S současným stiskem plusového a minusového tlačítka se dostáváme do menu, kde máme ohraničeno titan, nikl a nastavení wattáže, tudíž na kantalový odporový drát. Nastavíme niklový odporový drát, potvrdíme volbu tlačítkem žhavení a již máme zde NI nastaveno. Já připojím atomizér, který má niklové spirály. Tak, nyní již vidíme 0,21 ohmu a nastavených 185 stupňů a to je další z nastavení, které je nutno zmínit a lze zde nastavovat teplota při TC control, tedy ty při režimu TC a ta se dá nastavit od jo, teď už jsme se dostali do Fahrenheitu, když přejedu celou škálu. Takže 300 stupňů je maximální hodnota, když přejedu Fahrenheity, kterých je od 212 do 572, tak se dostanu opět na nejnižší hranici a mám opět stupně Celsia a nejnižší hranici na nastavení stupňů Celsia, což je 100 stupňů Celsia. A pak již tlačítkem plus mohu nastavit požadovanou teplotu. Takže to je použití TC control funkce. Nicméně pokud si vyměním atomizér a připojím si atomizér, který bude mít
spirálku z kantalového odporového drátu, tak se ukážeme, co se nám stane. Nestane se nám nic, zkrátka žhavení nefunguje. A my musíme přepnout stiskem obou tlačítek do režimu power, tedy nastavení wattů. Potvrdíme a nyní můžeme bez problému žhavit při použití kantalového odporového drátu. Takže toto zařízení je chráněno tímto k použití nesprávných kombinací. Takže pokud nyní opět vrátím, tak samozřejmě žhavit budu i na wattáž, ale je to zbytečné, pokud mám zde spirálku z nikulového odporového drátu. Tak to potvrdíme a nyní můžu žhavit naprosto bez problému. Jsou zde ještě další možnosti nastavení současným stiskem tlačítka plus a tlačítka žhavení, nicméně nejdříve si stiskneme tlačítko plus a potom teprve doplníme žhavením a máme systém uzamčený a systém odemčený. Ještě je zde možnost použití tlačítka minus a žhavení, kterým jsme si uzamkli nastavený nebo změřený odpor. Set resistance 0,12 ohmu a to nám zůstane po celou dobu žhavení. I když se žhavením odpor mění, tak stále bude elektronika počítat s odporem 0,12 ohmu. Takže to je další možnost nastavení tohoto módu. Takže pamatovat si nejdříve stisknout malé tlačítko, potom tlačítko velké a je to tutovka. Jinak vypnout mód lze klasickým pětiklikem. Systém off a je vypnuto totálka. Tak a tak to se zapíná opětným stiskem pětiklikem. No a to je v tomto případě asi ze základních údajů vše. Zbývá už jenom mod poměřit. Ještě za zmínku stojí, že všechny hodnoty zůstávají po výměně baterií nastaveny, takže nemusí se nastavovat všecko znova. Hmotnost modu včetně dvou baterií 18650 je 293,1 gramu a rozměry. Ještě bych měl zmínit ten tvar, který není pravidelný obdélník, ale je to skosené, což vlastně na druhou stranu i sedí do ruky. Je to do ruky, je to přirozenější ten úchop. Takže délka takto 99,92 mm. Takto přes celou šíři 56,19 mm. A takto 23,85 mm. Takže to jsou základní míry, hmotnost. No a my si můžeme zkusit zavapovat z fuchaje. Za zmínku ještě stojí, že
Moc samozřejmě disponujeme všema možnýma ochranama proti zkratu, podbití baterií, nenasazený atomizér a tak dále, to, co bývá běžný u všech módů. No a s nikovou spirálkou nastaveno 180 stupňů, 0,21 ohmu. No. Výkon to má. Do ruky je to příjemný. Ještě jednou vyměníme atomizér za niklovou, respektive atomizér s niklovou spirálkou, teda kecám zase, s kantalovou spirálkou. Nic. Takže přepneme současný stisk plus minus, nastavíme power, potvrdíme, stáhneme teda těch 50 W, které tady jsou, to by bylo moc, nám bude stačit v tomto případě nějakých 25 třeba. No, takže toto je na kantalu. Jsme si demonstrovali jenom ten přechod z niklu na kantal, takže hold, ty přechody jsou zde ohlídány. Velmi jednoduché a funkční. Takže to je Siegley Fuchai Temperature Control TC 200 W. Já vás zdravím a někdy u dalšího videa se budu opět těšit. Naschledanou.